Dědečkova loď. Dědeček se chystá vzít děti na celý den na řeku. Vítejte na palubě, vy moje zlatíčka. Pepi, Tome, nasaďte si záchranné vesty. Když jsou děti na lodi, musí mít na sobě záchranné vesty. Na této lodi jsem kapitánem já. Rozkaz, kapitáne. Rozkaz, kapitáne. Když vám dědeček řekne, abyste něco udělali, tak to musíte udělat. Pokud to nebude nějaká hloupost. Kapitán dědeček nic hloupého nikdy neříká. Samozřejmě, že ne, kapitáne dědeček. Tomáši, styč vlajku nahoru. Pepi, zazvoň na zvon. Rozkaz, kapitáne. Babičko, chop se kormidla. Rozkaz, kapitáne. Plnou parou. Možná bys měl jet trochu pomalej, dědečku. Dobrý nápad, babičko. Nechci přeci spotřebovat všechen benzín. Dědo, mně se líbilo, když jsme jeli rychle. Neboj se, Pepi, rychle pojedeme později. Hele, tamhle je další loď. Je to loď psa Buráce. Vzal pejska Dannyho také na řeku. Ahoj, kapitáne Buráci. Ahoj, kapitáne dědečku. Ahoj, Danny. Ahoj, Pepi. Pes Burác je dědečkův nejlepší kamarád. Jsem překvapený, že ta tvoje kocápka pořád jede, Buráci. Určitě je skoro tak stará jako ty. Tahle stará kocápka je rychlejší než ta tvoje rezavá bárka, dědečku. Tak dobře, ty stará mořská kryso, dáme si závody. Připrav se na prohru, ty vodní maškaro. Vy dva se chováte jako malé děti. Burác mě nazval vodní maškarou. Ty jsi mu ale předtím řekl mořská kryso, dědo. Ty by ses měl omluvit. Jen když se on omluví jako první. Poslyš, omluv se dědečkovi jako první. Je to tvůj nejlepší kamarád. Ne, je to vodní maškara a moje loď je rychlejší než jeho. Tak dobře, ty mořská kryso. Dáme si závody k nejbližšímu mostu. Až napočítáme do tří. Jedna, dvě... Jeden! Vyrazil jsi dřív! Dohoď mě, jestli to dokážeš, ty vodní maškaro. Ty mořská kryso! Tohle je tvoje největší rychlost! Mě nedohoníš! Vyhrál jsem! Je mináčku, dědečkově lodi došel benzín. Velmi chytré, kapitáne dědečku. Možná, že jsem jel až příliš rychle. Jak se dostaneme domů? Podívejte, tamhle je kapitán Burác! Ten nás určitě dotáhne domů. Tou mořskou krysou se nikam táhnout nenechám. Ani jsem ti, ty vodní maškaro, nic takového nenabízel. Vyrostete někdy vy dva. Dědo, omluv se kapitánovi Burácovi. Buráci, omlouvám se, že jsem tě nazval mořskou krysou. Kapitáne, rychle se omluv dědečkovi. Promiň, že jsem tě nazval vodní maškarou. Tak je to správné. Kapitáne Buráci, byl bys tak hodný a dotáhl nás domů? Bude mi velkým potěšením, madam. Chytej, kapitáne. Rozkaz veliteli. Kapitán Burác je dědečkův nejlepší kamarád. Teď jeho parník táhne dědečkovu loď. Nejhlavnější je, že jsem ten závod vyhrál. Dědečku? Ten náš dědeček. Pepi, zazvoň na zvon. Rozkaz, kapitáne dědečku. Oběd. Pepa a Tomáš přijeli k dědečkovi a babičce na oběd. Babičko! Babičko! Ahoj, vy moje zlatíčka. Nepřinesli byste ze zahrady trochu zeleniny k obědu? Ano, prosím. Dědečku! Dadašku.
Ahoj, Pepi a Tome. Tohle je dědečkova zeleninová zahrádka. Všechnu tu zeleninu vypěstoval úplně sám. Co to je? Dinosaurus. Dinosaurus. Pojďme si vybrat nějakou zeleninu k obědu. Pepi, máš ráda rajčata? Ano, mám, dědečku. Tome, ty máš rád rajčata? Nemám. Tomík nikdy rajčata nejí. To je škoda. A co hlávkový salát? Já ho mám ráda. Já ne. Tom hlávkový salát rád nemá. Pro pána, snad najdu něco, co má Tomáš rád. A co takhle okurka? Foj. Tom nemá rád okurky ani hlávkový salát a dokonce ani rajčata. Pověz mi, jakou zeleninu máš, Tome, rád? Čokoládový dort. Ty jsi ale trumpera. Čokoládový dort není zelenina. Třeba bude mít Tomáš rád zeleninu, až z ní babička připraví výborný salát. O, čerstvá rajčata, hlavkový salát a okurka. Nejprve je musíme umýt. Pepa s Tomem pomáhají babičce se zeleninou. Možná, že to už bude stačit. Babička udělala z rajčat, hlávkového salátu a okurky salát. Dědečku, zavolej všechny k obědu. Oběd! Babička udělala k obědu pizzu. A tady je salát z dědečkových rajčat, hlávkového salátu a okurky. Jen si všichni berte. Tom sice už svoji pizzu dojedl, ale nemá rád ani rajčata, ani hlávkový salát, ani okurku. Ale Tomášku, tobě ten salát nechutná? Ne. Tome, ochutnej alespoň kousek tohohle krásného rajčátka. Faj. Tome, tohle je okurka. Dědeček ji sám vypěstoval na zahrádce. Ochutnej kousek salátu, je skvělý. Ale no tak, Tome. Podívej se, co udělám. Tak, a teď je to dinosaurus. Dinosaurus. Tomík dinosaury zbožňuje. A tak Tomáš snědl všechnu zeleninu. Výborně, Tomíku. Nechceš ještě přidat? Ne. Tome, už se ti do bříška nevejde žádné rajčátko, ani salát, ani okurka? Ne. Do Toma se nevejde už vůbec nic. No tak, vážně už nebudeš vůbec nic jíst? Zdá se, že se Tomáš přejedl. No dobrá, tak to asi už nebudeš chtít ani čokoládový dort? Čokoládový dort! Pane jo! Zdá se, že se mu vrátila chuť k jídlu. Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám. Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak jo. Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi.
než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala si tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. O. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo, ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Oho, pěkné. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci? Ano. Tomík tam má koblihu. O. Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám. Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. Jak tatínek ztratil brýle? Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá, začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazaně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Čas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít. Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Oh. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny.
tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. A tak spolu prohledávají koupelnu. Ve vaně brýle nejsou. Brýle nejsou ani na záchodě. Ach jo. Je to moc složité. Pepa s Tomíkem nemohou tatínkovi brýle nikde najít. Už jsme se dívali všude, ale tatínkovi brýle jsme nikde nenašli. Je mináčku, co teď budeme dělat? Nejspíš se budu muset obejít bez nich. Budu se muset pohybovat pomalu. Tady jsou! Našla jsem je, tatínkovi brýle! Ale tatínku, ty jsi na nich celou tu dobu seděl. To je náš tatínek. Nechápu, jak se tam dostali. Jak pak asi? Hádej, tatínku. Možná si trošičku roztržitý, tatínku, ale alespoň už nejsi tolik mrzutý. Já nebyl mrzutý. Hodina baletu. Pepa jde na svoji první hodinu baletu. Tohle je madame Gazela, baletní učitelka. Ahoj, ty jsi tady určitě nová. Já jsem madame Gazela. Zdravím vás, madame. Jsi moc roztomilá. Vítám tě na tvé první hodině klasického baletu. Vyzvednu tě později. Naschledanou. Dobře se bav. A tady jsou kamarádi Pepy. Kočička Máňa, ovečka Zuzka, pes Dany, zajíc Rebeka a poník Péťa. Klid, děti. Dnes mezi nás zavítala nová žačka, prasátko Pepa. Takže Pepi, zařaď se. Ahoj všichni. Ahoj, Pepi. Ne. Děti, začneme s demiplie. Demiplie. A teď malé poskočení. Petižuté. Pěkně ladně a jemně. Petižuté. Ladně a jemně. Petižuté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru.
Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh. Bé, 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 bé. Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Mami, mami, tančili jsme jako labutě. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala. Nashledanou. Pepa dorazila s maminkou domů. Tati, Tome, za chvíli vám ukážu, jak se tančí balet. Je to složité? Pro mě to bylo snadné, ale pro vás, pro všechny, by to bylo hrozně těžké. Nejdřív potřebujeme hudbu. Dobře. A teď, Tome, tatínku a maminko, musíte dělat to samé, co já. Madame Gazela říkala legrační slova, ale vlastně se jen pokrčují kolena a skáče se. A to je petižité. Tati, ty ta směšná slůvka znáš. Byli jsme s maminkou kdysi v baletu moc dobří. Buď opatrný, tatínku. Naše nejoblíbenější bylo padede. Hopla! To nebylo zrovna přesně ono. Ten náš tatínek. Možná bychom ten balet měli přenechat Pepě. Ano, já jsem v tom nejlepší. Jsem překrásná labuť. Ospalá princezna. Je večer. Obě děti se ukládají ke spánku. Dobrou noc, Pepi a Tome. Mami, tati. Ano, Pepi. Ještě nejsem ospalá, chtěla bych pohádku. Ale Tom už třeba ospalý je a žádnou nechce. Tomíku, chceš pohádku? Řekni, že ano. Tak dobře, ale povím vám jen jednu pohádku, ano? Jestli vám tatínek poví pohádku, musíte slíbit, že pak budete spát. Slibujeme. Budu vám vyprávět pohádku o ospalé princezně. A je to hezká pohádka? Zní to trochu nudně. Není vůbec nudná, naopak je zajímavá. A je v ní nějaká princeznička? Pepi, když budeš pořád mluvit, nemůže tatínek začít. Promiň, mami, a je teda v té pohádce nějaká princeznička, tati? Oh, ano, je v ní malá princeznička. Povídej. O ospalé princezně. Jednou, kdysi dávno, v jednom zámku žila malá princezna a říkalo se jí ospalá princezna. Tati, a proč se jí tak říkalo? To se dozvíme později. Byla ta princeznička hezká? Ano, moc hezká. Velmi ráda se pořád zhlížela v zrcadle. Jsem převelice krásná. A kdo všechno ještě v tom zámku žil? Dál byl v zámku malý princ, maminka královna a tatínek král. Správně, ti všichni tam bydleli. A měl ten král veliké bříško? Samozřejmě, že ne, byl moc pěkný, jako já. A dále, tam také žil velký drak. Dinosaurus. Dinosaurus, ano, nebyl to drak, byl to dinosaurus.
Veliký, hrozný, krvelačný dinosaurus. Pro pána, možná nebyl ten dinosaurus až tak strašlivý, tatínku? Promiň, Tome. Ne, tenhle dinosaurus byl velmi mírný. Živil se spoustou trávy. Tatínku. Promiň, to byl ten dinosaurus. Tati, a proč se té princezně říkalo ospalá princezna? Hned k tomu dojdu. Víte, sluníčko zašlo a pak vyšel měsíc a hvězdy. A všichni začali být velmi ospalí. Ale nejvíce ze všech byla ospalá naše malá princezna. Pepi, taky jsi ospalá? Ne, tati, nejsem vůbec ospalá. Ale někdo už spínká. Tome, zbuď se, propásneš konec pohádky. No, Pepa možná ospalá není, ale naše ospalá princezna ano. Neustále zhlížení v zrcadle jí vždycky pořádně zmohlo. Odnesu tě do postele, ano. Dobrou noc. Ospalá princezna byla tak unavená, že okamžitě tvrdě usnula. Děkuji ti za pohádku, tatínku králi. Nemáš zač, maminko královno. Naší princezně i princi se také moc líbila. Palačinky! Je čas na svačinu a maminka má pro všechny překvapení. Dnes si dáme skvělé palačinky. Palačinky? To je báječné. Já palačinky zbožňuju. Všichni mají rádi palačinky. Já jsem na přehazování palačinek odborník, nechte to na mě. Jseš si jistý, tatínku? Když ti minule spadla na podlahu, byl jsi nabručený? Vůbec jsem nebyl nabručený. To jen ta pánev byla špatná. Mami, můžeme s těmi palačinkami pomáhat, prosím? Ano, pomůžete mi udělat těsto. Nejprve si dáme do mísy trochu mouky. Pak tam přidáme vejce. A teď mléko. A teď to celé promícháme. Mami, můžu míchat? Ale jistě, Pepi. Pepa hrozně ráda míchá těsto. Tomáš chce také míchat. Dobře, to už bude stačit. Teď se oba posaďte ke stolu a já je zatím udělám. Maminka se právě chystá palačinku obrátit. Hurá! Mohla si ji vyhodit, víš, maminko? Až budeš dělat svoji palačinku, můžeš nám to předvést, tatínku? První palačinka je pro Tomáška. Maminka na ní nalévá trochu syrupu. Je vynikající. A tahle palačinka je pro Pepi. Hurá! Měla jsi vyhodit, víš, maminko. Už jsem ti řekla, že budeš mít možnost nám to předvést, tatínku. Syrup, prosím. Výtečné. A tahle palačinka je pro maminku. Hurá! Pořád je nevyhazuješ dost vysoko, maminko. Příští palačinka je tvoje, tatínku, takže nám budeš moct ukázat, jak se to má dělat. Je výborná. Sledujete mě všichni?
Tajemství dobré palačinky je v tom, že se musí vyhodit co nejvýše do vzduchu. Jedna, dvě, tři, hopla! Celý tatínek. Možná to bylo až moc vysoko. To je ale škoda. To byla poslední palačinka. Nemělo by být těžké ji sundat dolů. Ale je to těžké. Tatínek na svoji palačinku nedosáhne. Neboj se, tatínku, myslím, že vím, jak ji sundat. Pojďme nahoru, děti. Co asi chce maminka udělat? Až napočítám do tří, musíme všichni začít hodně skákat. Jedna, dvě, tři. Výskok! Co to tam nahoře provádějí? Povedlo se. Tatínek má svoji palačinku. Tatínek má palačinku na hlavě. Chceš na tu palačinku sirup? Ano, prosím. Jedna, dvě, tři. Hopla! Výtečná. Větrný hrad. Pepa se s celou rodinou chystá na výlet. Pepi, Tome, dnes pojedeme k větrnému hradu. Co je to ten větrný hrad, tati? Hrad, který stojí na vysokém kopci. Tomáš má hrady rád. Ale větrný hrad, to zní hrozně nudně, tati. Kde pak, bude se ti líbit. Ze zhora je překrásná vyhlídka, odkud je vidět dům babičky a dědy. Jdeme! Vezmu si na starost mapu a maminka bude řídit. A je to dobrý nápad. Většinou podle mapy zabloudíš a pak jsi nabručený. Rozhodně nezabloudím a rozhodně nebudu nabručený. Startuj, maminko. Větrný hradem míříme k tobě. Už tam budeme? Ještě ne. Nezahrajeme si hru? Ano, prosím. Zahrajem si na špiona. Dobře, já začínám. Tatínek musí na něco myslet a ostatní pak hádají, co to je. Myslím si na něco, co má barvu, barvičku, červenou. Červenou? Moje šaty, ty jsou červené. Ne, tvoje šaty to nejsou. Naše auto. Správně, naše červené auto. Teď já. Myslím si na něco, co má barvičku modrou. Tomík má modrou košili. Ne. Je to něco uvnitř v autě? Ne. Podáte se? Ano. Obloha, modrá obloha, vyhrála jsem! Tatínku, máš ponětí, kde vlastně jsme? Vím úplně přesně, kde jsme. Ačkoliv, tahle cesta nevypadá jako ta na mapě. O, tatínku, ztratili jsme se? Ne, neztratili. Tak jak se dostaneme k větrnému hradu? Dej mi malou chviličku. Já vím co, zavoláme dědečkovi a babičce. Moji milí, není třeba jim hned volat. Já vás tam dovezu, i kdyby to mělo trvat celý den. Ale my nemáme celý den. Haló, tady dědeček, slyším. Dědečku, ztratili jsme se po cestě k větrnému hradu. Určitě má v ruce mapu tatínek. Ano, tatínek nás navádí podle mapy a teď je pěkně nabručený. Vůbec nejsem nabručený. Nejlépe se tam dostanete, když se budete držet na hlavní silnici, dokud nad sebou neuvidíte větrný hrad. Děkujeme ti, dědo. Pojedeme po hlavní silnici a budeme vyhlížet větrný hrad. Také jsem si to myslel. Podívejte, není to ten hrad? Ano, to je ten větrný hrad. Do toho, autičko! Do toho, autičko, ty to dokážeš! A tak celá rodina dorazila k větrnému hradu. Jú, ten je ale vysoký.
Pojďme dovnitř. Ze zhora je překrásná vyhlídka. Jo! Podívejte se na tu krásu. Mami, není tamhle dům babičky a dědečka? Ano, je. Je hrozně daleko. Pojďte se podívat dalekohledem. Mohla bych se podívat první, prosím? Ano, ale hned potom se podívá Tomík. Jú. Díky dalekohledu je všechno větší. Vidím babičku s dědečkem. Podívej se, Tome. Babička, dědeček. Tomášek jim hned zamával. Babička s dědou jsou moc daleko, než aby tě viděli mávat. Mám nápad, zavoláme jim. Haló? Dědečku, díváme se na tebe z Větrného hradu. Zamávej nám. Babička s dědečkem na nás mávají. Líbí se mi tady? Pepa a Tom jsou se svými kamarády na hřišti. Kočička Máňa a podík Péťa jsou na prolézačce. Zajíc Rebeka, ovečka Zuzka a pejsek Dany si hrají na klouzačce. Pepa se houpá na houpačce. Mami, mami, houpej mě, prosím. Jsi připravena? Ano, a rozhoupej vysoko. Víš, mami. Tom chce taky na houpačku. Teď je řada na tobě. Drž se pevně. Já ho zhoupnu. Ale houpej opatrně, Pepi. Ano, mami. Drž se pevně, Tome. Uí. Jeminkote, Pepa zhoupla Toma vysoko a on nemá výšky rád. Pepi, přece víš, že se Tomík bojí výšek. Omlouvám se, Tomášku. Pojďme si radši hrát na prolézačku. Ahoj, Zuzko. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepi. Špatně. Správně se houpá na pneumatice takhle. Ustupte. Připravit. Pozor. Teď. Uí. Podívejte se na mě. Létám jako pták. Oh, nemůžu ven. Pepi v té pneumatice uvízla. To není k smíru. No, ale vypadá to trochu směšně. Musíme tě vytáhnout. Všichni museli přiložit ruku k dílu. Hurá! Moc vám všem děkuju. Tome, chceš také na prolézačku? Ta prolézačka je ale dost vysoká a Tom nemá rád výšky. Promiň, Tome, pojďme raději na klouzačku. Ano, na klouzačku, jupi! Pepa má klouzačku moc ráda, jako všechny děti. Mami, tati, dívejte se na mě, připravit, pozor, teď! Tom chce na klouzačku také. Víš to jistě? Je to docela vysoko. Tak dobře, pomůžu ti vylézt nahoru. Pro páníčka, na Toma je to přece jen moc vysoko. Neboj se, sklouzneme dolů spolu. Tati, ale ty jsi moc velký, aby se sklouzal. To je hloupost, Pepi. Vůbec nejsem velký. Ustupte, připravit. Pozor, teď! Tatínek se zasekl. To není k smíchu.
směšně, tati? Nejspíš to asi směšné bude. Budeme tě muset dolů dostrkat. Tati, tvoje bříško je jako trampolína. Domovi se takové skákání líbí. Zdá se, že se už Tomáš Výšek nebojí. Na pláži. Pepa se s celou rodinou chystá na pláž. Chodí tam s Tomem hrozně rádi. To je ale věcí. Až budeme odcházet, nesmíme tu nic zapomenout. Ručníky, taška na pláž, slunečník, kbelíčky a lopatičky a jeden pěkný míč. Dobře, ale než si začnete hrát, musíte se namazat krémem. Sluníčko hodně pálí, proto se musí Pepa a Tom namazat opalovacím krémem. Víte co? Vyzkoušíme míč. Skáče jak má. To je ale skvělý skákací míč. Tome, ty mi hodíš míč a já ho chytím, jo? Tome, chytej. Pro páníčka, Tomík je malý na to, aby ho chytil. To nevadí, Tome. Nechtěli byste se jít s Tomíkem brouzdat do moře? Ano, rádi, tati. Tak si navlečte křidélka. Tak a jdeme. Teď vypadáš náramně elegantně, Tome. Teď já. Prima. Teď si můžete jít hrát do vody. Hurá! Není ta voda studená? Je nádherně teplá. No tak dost. Ty jsi to začal, tatínku. Možná už to cákání stačilo. Obě děti mají pláž moc rády, stejně jako ostatní. Pepi, Tomíku, nechtěli byste si hrát s kyblíčkem na písku? Ano, prosím, mami. Tati, můžeme tě zahrabat do písku? Prosím, tati. No, tak dobře. Jdeme na to. Pepa s Tomem zahrabávají tatínka do písku. To stačí. Tak, teď nám nikam neutečeš. Trochu se mi přehřívá hlava. Nasaďte mi slamák. No, když pěkně poprosíš. Prosím, nasaďte mi slamák. Jistě rádi, tati. Je tu pěkně. Možná si trošičku zdřímnu. Mám nápad. Uděláme si bábovičky z písku. Pepa s Tomem si hrají s pískem. Nejdřív si dáme písek do kyblíku. Takhle. Pak opatrně kyblík otočíme a poklepeme na něj. Pak ho zvedneme a máme to. A je to hotové. Máme to. Další bábovka z písku. Děti, jde se domů. Nic tady nezapomeňte, ano? Zkontroluj, že jsme tu nic nenechali, Pepi. Ručníky, plážová taška, slunečník a skákací míč. To je všechno. Vím určitě, že jsme tu něco zapomněli. No jasně, zapomněli jsme tady slamák. Táta, zapomněli jsme tátu. Ano, zapomněli jsme tatínka. Co? Tati, málem jsme tě tady nechali, ale Tomík si vzpomněl.
Ho, no to jsem rád, že jsi na mě vzpomněl. Nejlepší kamarád. Pepa čeká na svoji nejlepší kamarádku, ovečku Zuzku. Ahoj, Zuzko, vítám tě. Nazdar, Pepi. Ovečka Zuzka si přišla hrát. Pepa má Zuzanku moc ráda. A Zuzka má moc ráda Pepinu. Jsou to nejlepší kamarádky. Co kdybyste si, Pepino, šli hrát do tvého pokoje? Tak dobře, mami. Ale Tom si chce hrát taky. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome, tahle hra je jen pro velké holčičky. Jdi si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepi. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Jemináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. Tatínek přišel za Tomáškem. Ale ne, co pak je Tomovi? Neboj, tatínku, jde jen o hru. Je to náš pacient. O, chápu. Může mít takový pacient návštěvu? Jenom na chviličku, aby se neunavil. Koláče! Ty jsou pro Tomíka. Je to jeho medicína, aby se mu ulevilo. Promiňte, pane doktore, mohli byste mi pomoci? Bolí mě bříško. To lochta. Slyším, jak tam kročí. Myslím, že máš hlad, tati. Budu si muset vzít hodně koláčků, to mi určitě pomůže. Já chci taky. Já taky. Já taky. Tatínek se dostává do formy. Maminka sleduje v televizi program Jak se udržet v kondici. Jedna a dva a tři a čtyři krameny. Aha, rád se dívám na televizi. Co je to, maminko? To je
je pořad, jak cvičit, aby ses udržel v kondici? Haha, díky bohu, já cvičit nemusím, mám kondici od přírody. Ale moc na to nevypadáš, tati. Máš trochu velké bříško. Mám skvělou kondici, ukážu vám to, co mám udělat nejdříve. Sáhni na zem, takhle. Hračka. Tati, přestaň dělat, že na tu zem nedosáhneš. Já to ale nedělám, Pepi. Tatínek na tu zem opravdu nedosáhne? Jde, tati, to není moc dobré. Přece jen bych měl trochu cvičit. Určitě, tati. A začnu hned zítra. Tatínku, musíš cvičit hned teď. Neboj se, tati, já ti pomůžu. No tak dobře. Pepi, dostaneš mě do kondice. Co mám udělat první? Nejdřív musíš udělat pár kliků. To je hračka. Tak. Jedna. Tak. Dvě. Tak. Výborně, tati. A teď chci, abys udělal celou stovku. Celou stovku? Ano. Pojďte, děti, připravíme oběd. Já vám pomůžu. Ne, tati, ty musíš udělat 100 kliků. Rozumíš? Jedna. Maminka s dětmi připravuje v kuchyni oběd. Tatínek stále dělá kliky. Táta si vede moc dobře. Ano, jen doufám, že to nepřežene. Půjdu to zjistit. 14, 15, 16, 17. Tati, ty podvádíš. Máš přece dělat kliky. V televizi šlo něco zajímavého. Ty ale zlobíš. Třeba by měl tatínek větší úspěch s mým rotopedem. Aha, to vypadá zábavně. Budu moct jet na kole a přitom sledovat televizi. To vůbec nejde, ten rotoped je moc hlučný, neslyším televizi. Ale nějak se do kondice dostat musíš. Už vím, můžu ti půjčit svoje kolo. Ano, a budeš přitom na čerstvém vzduchu. Tatínek se chystá jet na Pepině kole. Tati, tohle jsou šlapky, tohle jsou brzdy a tohle je zvonek. Ano, ano, děkuji ti, Pepi, já vím, ahoj. Je to hračka. Dostat se do kondice není vůbec snadné. A teď se dostanu do kondice bez šlapání, panečku. Tatínek jede velmi rychle. Možná bych měl zpomalit. Ty brzdy pořádně nebrzdí. Pomoc, pomoc. Tatínek je už pryč pěkně dlouho. Mami, kde ten táta může být? Neboj se, Pepi, tatínek se určitě dobře baví. Tati, kde jsi byl tak dlouho? Celý kopec dolů jsem sjel jako po másle, ale nahoru jsem musel to kolo tlačit. Chudák tatínek. Alespoň jsem si zacvičil. Ano, pro dnešek. Jak to myslíš? Zítra budeš muset zase trochu cvičit. Cože? Tati, aby ses dostal do kondice, musíš pořádně cvičit každý den. Ach, ne. Ale neboj se, tati, já už se postarám, aby cvičil. Ano, já vím. Velmi horký den. Sluníčko svítí, je velice horký den. To je ale krásně teplo. Pepa s Tomem si vzali holínky. Chystají se, že budou skákat v kaluži. Mám ráda kaluže. Jejda, sluníčko tak pálí, že ty kaluže celé vysušilo. Mami, tati, kaluže jsou úplně vyschlé, nemůžeme v nich skákat. To nevadí, Pepi. Je tak teplo, že si místo toho můžete hrát na brouzdališti. Ano, brouzdaliště, ano, ano. Nejdřív si ale musíte vzít plavky. Ano, mami. Já.
Děti si oblékly plavky. Maminka má také na sobě plavky a tatínek si je vzal také. Protože sluníčko pálí, musíte se namazat krémem. Mle, je to hrozně mastné a lepkavé. Faj. Hoho, takového povyku pro nic za nic. Dneska se musíme všichni namazat. Hoho, poběž to, mé. Trošku to brouzdaliště oživíme. Tatínek nafukuje brouzdaliště. Je to hračka. Pepa drží hadici a maminka pouští vodu. Co je? Kde je ta voda? Pepa s Tomem mají brouzdaliště rádi. Zmrzlina, zmrzlina. Slečna Zaječice je zmrzlinářka. Slečna Zaječice prodává v horkých dnech zmrzlinu. Mami, tati, můžeme si dát s Tomíkem zmrzlinu? No jistě, když je dnes takové hrozné horko. Hurá! Mohl bych také jednu dostat. Zmrzlinu mají rádi všichni. Zdravím, maminko, Pepi, Tome. Zdravím vás. Jakou zmrzlinu si přejete? Mohla bych si dát kornout, prosím? Samozřejmě, Pety. Děkuji vám. Pro mě a pro tatínka to samé, prosím. A co si bude přát tady mladý pán? Dinosaura. Dinosaura? Ty jsi moula. On totiž říká dinosaurus úplně na všechno. No, úplně náhodou tady mám zrovna jednoho nanuka ve tvaru dinosaura. Dinosaurusko. Tome, měl bys to rychle sníst, než to roztaje. Dinosaurus. Tomovi se jeho dinosauří nanuk tolik líbí, že ho nechce sníst. Děkujeme vám. Užívejte sluníčka. Tome, měl bys toho nanuka sníst, než začne tát a spadne na zem. Tomův dinosauří nanuk se roztál a spadl na zem. Neplač, Tome, tatínek se s tebou rád podělí a nebude mu to vadit. Je takové teplo, že tatínek z toho usnul. Tatínek vypadá, že je mu horko. Pojďme ho polít, aby se trochu ochladil. Dobrý nápad, Pepi. Co se to stalo? Byl jsi celý červený a spocený. Tak jsme tě polili vodou. Aha, děkuji ti, Pepi. Podívejte, už jsou tu zase louže. Honem, Tome, pojď si vzít holinky. Pepa s Tomem už mají holinky. Dětem se takový horký den moc líbí, ale co se jim líbí ještě víc, je skákání v kalužích. Děti pořádají maškarní odpoledne. Jsou na něj pozvaní všichni jejich kamarádi. Pepa je převlečená za pohádkovou princeznu. Tom je převlečený za dinosaura. Dinosaurus. A tady jsou jejich kamarádi. Kočka Máňa, ovečka Zuzka, pes Dany, zajíc Rebeka a poník Péťa. Zuzka má na sobě uniformu zdravotní sestřičky. Ahoj, Zuzanko. Dobře, že je tu zdravotní sestřička. Jdeš rovnou z nemocnice? Já nejsem skutečná sestřička. Jen si na to hraji. Výborně. No ne, koho to tady mám? Já jsem pirát. Hromy blesky. Já jsem čarodějnice, můžu z tebe udělat čápu? Ne. Já jsem klaun. To je legrační. A za co jdeš ty, Rebeko? Já jsem Markéz. Výborně. Pojď dál. Princezna a dinosaurus už na tebe čekají. Ahoj všichni ve spolek.
Ahoj, Pepi. Ahoj. Ahoj, Zuzko. Jsem princezna Pepa. Musíš se poklonit, když se mnou mluvíš. Zdravím, vaše veličenstvo. Bé. Já jsem sestřička Zuzanka. Otevři pěkně pusu a řekni. Bé. Bé. Já jsem klaun. Udělej něco legračního. Rebeko, proč jsi převlečená za mrkev? Máme mrkev ráda. Dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. Pepa se prohlíží v zrcadle. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Přece ty, Pepi. Ahoj, Pepi. Ahoj, já jsem pohádková princezna. Já jsem čarodějnice. Mám kouzelný proutek. Já mám taky kouzelný proutek. Můžu tě proměnit v žábu? A já tě taky proměním v žábu. Dinosaurus. Tomáš se lekl svého vlastního odrazu v zrcadle. Ty jsi hlupáček, podívej, to je jen tvůj odraz. Děti, nadešel čas rozhodnout, kdo z vás má nejhezčí masku. Potřebujeme rozhodčího. Já! No, protože je Pepa hostitelka, měla by rozhodnout ona. Jsem rozhodčí. Tati, a co mám rozhodnout? Rozhodčí rozhodne, kdo má nejhezčí masku. Už chápu. Pepa se toho ráda ujala. Zuzko, mohla bych si prohlédnout tvoji masku? Jsem sestřička Zuzanka a pomáhám lidem. Výborně, sestřičko Zuzo. A teď Dany. Já jsem pirát. Hromy blesky. Teď Máňa. Jsem čarodějnice, můžu tě proměnit v žábu. Jsem princezna a také tě dokážu proměnit v žábu. Děti. Promiň, mami. Kdo je další? Já jsem klaun. To je legrační. A Rebeka? Já jsem mrkev. Nádhera. A můj malý bratříček je strašlivý dinosaurus. Všechny kostýmy jsou velmi pěkné. Teď řekni, kdo je vítězem. O, ano. A vítězem jsem já. Nemůžeš vybrat sebe, si rozhodčí. O, nemůžu. Musíš zvolit jiného vítěze. Dobře. Vyhrává mrkev. Hurá! Děkuju ti. Dětem se maškarní odpoledne moc líbí. Všem se líbí.